Toto je Pavlína Brusmanová, je to majiteľka obchodu Fitness House SK a Fitness House CZ. Ahoj Pavlína. Ahoj Sasky. Musím povedať, že Pavlína je môjim sponzorom. Distribuuje oblečenie Better Body za GASP na Slovensku a v Čechách. Pavlína, ako si sa k tomu dostala? No je to docela jednoduchý. Sama jsem Better Bodies nosila a vzhledem k tomu, že se nedalo v Čechách koupit, objednávala jsem si ho ze zahraničí, tak jsem došla k tomu, že je prostě potřeba sem tadyhle tu značku Better Bodies a zároveň teda i GASP přinést. A to bylo vlastně to, co mě přivedlo k tomu udělat e-shop jak v Čechách, tak na Slovensku a Better Bodies a GASP prodávat. A já ti za to děkujem velmi pěkně. I já tobě. Nemáš za čo. Better Bodies je super značka. Ja som z neho veľmi spokojná. Ako vám to ide? Jde to dobře, jde to perfektně, máme super tým atletů, v kterém teda samozřejmě seš a myslím si, že i díky propagaci, kterou vyděláte, že oblečení nosíte a že jste s tím spokojený, tak samozřejmě se to povědomí rozšiřuje mezi další lidi, kteří cvičí a musím říct, že čím dál tím častěji lidi v Better Bodies a v GASPu vidím. Takže spokojenost. Pojďme teda trošku k té kulturistice, k tomu fitness. Sleduješ to? Tak určitě, snažím se, nejsem samozřejmě úplně žádný odborník, ale snažím se. Máš aj ty nějaké vzory vo fitness alebo v kulturistike? Vyloženě vzory nemám, samozřejmě líbí se mi jako klasika, prostě Cutler a podobně, ale jako že bych měla vyloženě nějaký vzor nebo mezi holkama nějaký vzor nemám. Já když na těba pozerám, ty máš dost vyšportovanou postavu. A ja by som ťa aj šupla do bikina, poslala by som ťa na pódium. Ale ty nesúťažíš. Prečo nesúťažíš? Nesoutěžím, myslím si, že na to nemám. A jsem hodně stydlivá, takže myslím si, že by mi to nešlo. A cvičit můžeš aj tak a fitness můžeš robiť prostě len pre sebe. Určitě, přesně tak. A tak to dělám. Myslím si, že cvičím i docela tvrdě a baví mě to, ale nemám žádné soutěžní ambice. A potom vyzeráš super v Better Bodies leginách. Přesně tak. Čo hovoríš na dnešnú súťaž? A myslím si, že perfektní. Velká účast, hodně závodníků, líbí se mi to, Wolf měl úspěch, hezký, spokojená. OK, Pavlína, děkujem ti velmi pěkně za rozhovor a prajem ti veľa úspěchů do budoucna. Děkuju, Sasky, já taky moc děkuju za to, že spolu můžeme spolupracovat a přeju moc úspěchů v letošní sezóně. Já děkujem ještě víc. Ahoj. Ahoj.